Po čase opět ožil objekt Beránku na Úpickém náměstí. 1.7. se zde ku příležitosti znovu otevření konal den otevřených dveří. Nejprve je nutno upozornit, že Beránek již nenabízí hotelové služby. Kromě restaurace slouží celý objekt novému senior domu. Jak to bude nyní se službami tohoto domu? My poskytujeme v podstatě komplet zdravotní starostlivost pre aj nepohyblivých lidí, pohyblivých lidí. Máme tu ergoterapeutky, fyzioterapeutky. Prostě lidi, kteří se naozaj vedia postarať o lidi, kteří jsou nemohoucí, alebo jsou aj činní, mají tu aktivačné všelijaké programy, které jsou nastavené presne pre nich, ako jsou pohybliví, alebo či jsou to ležiaci, aj tí mají nějaké aktivačné vlastně nějaké práce, tak my jim poskytneme kompletnú tu starostlivost. Tyto služby budou poskytovány pouze obyvatelům města Úpice, nebo komu teda budou určeny? Budou určené pre všetkých. Kdo to bude potrebovať, či to bude z Hradce Králové, či to bude z Prahy, či to bude od odtiaľ, tak to bude, keď sa rozhodnú prísť k nám, tak radi sa o ní postaráme. Od svého otevření má senior dům zatím 11 klientů, ale další jsou nyní na lékařských prohlídkách, případně se čeká na vhodnou dobu převozu. Veškeré podklady a žádosti naleznete na webových stránkách. A co restaurace? V Úpici se dlouho spekulovalo o jejím otevření. Restaurace je od dneska otvorená, to znamená od 1.7. Bude otvorená každý den od pondělka do neděle. A právě s tou otvírací dobou časově? My bychom to tak teraz naladili, že bylo by to od nějaké 11. do obeda a zatvárat budeme o 10. večer. Cez víkendy chceme robiť nějaké akcie, aby boli aj trošku dlhšie otvorené, aby ti ľudia mohli prísť na nejakú neskoršiu večeru, nejaká muzika a takto. A jak je to s dalšími prostory této budovy? Je možno například pronajmout si konferenční místnost? Bohužiaľ nie, lebo ta konferenčná miestnosť je práve určená pre týchto ľudí, ktorí sú v podstate u nás ubytovaní a ktorí tu vlastne prežijú tu ten podzim života svoj a tam v podstate im vytvárame my tie aktivačné nejaké programy, kde oni sa budú nejak zdokonalovať a tak. Takže bohužiaľ nemôžeme ju nikomu prenajať, lebo to je súčasť vlastne toho senior house. Popřejme tedy Beránku, aby si našel své spokojené zákazníky. Pro televizi JS Jan Črůtek.